želva, levíř a včela. To je lev? Jo, to je kříva. Tento krásný moment jsme se tady setkali s naší úžasnou mouchou. Wow. Tady jsme se dali aj trát s těma tykadílkama, jo? Teda těma, no. Želva. Tohle je zajíc. Tohle takhle jsou jako křídla. Tady má zobák. Tak představte se. Super. Tak jo, Krása. to nepovedlo.